Tak, krásný večer všem. Moc vás zdravím a vítám vás u meditačního večera dneska. Radost mít vás tady. Tak ještě jednou ahoj. A těším se na společný plynutí. Díky vám všem, kdo tady jste. Děkuji i těm, kdo se účastní ze záznamu. 20.01. Doporučuji, ještě než se dáme do samotné meditace, jako vždycky, spojit se svým tělem a zavnímat, jestli by mu prospělo nějaké třeba drobné protažení nebo promačkání. Ať se pak může krásně uvolnit, protože dneska to bude hodně o uvolnění. Takže jakýkoliv pohyb, který zrovna teď tělo si ještě vyžádá pro nějaký větší otevření se, tak je teď vítaný. Koukám, že se nás tady schází už hojný počet, tak zdravím všechny. Díky, že jste tady. Těším se. A zvu vás udělat si pohodlí. Pozvolna se do toho dáme dneska. Takže zavnímat, jestli se vám dobře sedí a jestli ještě nějakým způsobem můžete třeba poupravit svoji pozici, aby byla pevná, vzpřímená a pohodlná, hlavně pohodlná. Klidně můžete zkusit ještě takový postup, kdy můžeme začít lehce kroužit svoji páteří nebo jí dělat jakýkoliv jemný pohyb do stran, který se nám zrovna líbí. Úplně se naladit na naší páteř a nechat jí se jemně lehce hýbat. A pozvolna ten pohyb poté zmenšovat. Až přejdeme do úplného zastavení se. Ale ta živost té páteře zůstává s námi stále. Nijak ji nezatínáme. Necháváme námi volně proudit energii. A tato pozornost k naší páteři, našemu středovému kanálu, respektive jedním z nich, tak nás přivádí už do těla. Tak mu pojďme věnovat ještě více pozornosti. A s takovou lehkostí, jak kdybychom se svým vědomím jemně dotýkali různých částí našeho těla, a pojďme objevovat. Co je právě teď přítomno v našem těle na různých místech? Můžeme si všimnout i té živosti, která je v celém našem těle. A projevuje se třeba srdečním tepem, pulzem. A nebo i různým takovým třeba mravenčením. Různými pohyby v našem těle. Pojďme odložit jakékoliv myšlenky na cokoliv jiného než právě teď a tady. A buďme se svým tělem. Nechme se jim ještě více usadit, uvolnit, zpřítomnit.
A doopravdy si dovolme teď tento čas pro sebe. Bez jakéhokoliv tlaku, očekávání, co by se mělo dít. Bez jakéhokoliv cíle. Jen být. To je celé. A můžeme si taktéž všimnout různých zvuků a dalších podnětů, pocházejících z prostoru kolem nás i uvnitř našeho těla. Tak jen v lehkosti vnímejme, co se odehrává a nesnažme se nic vytěsnit. Není tu potřeba, aby tu byly nějaké podmínky. Můžeme se uvolnit do čehokoliv, co se objevuje. Přijmout všechny aspekty naší reality právě teď, jak jsou. Pojďme se na chvíli podívat do oblasti naší hlavy a také ji uvolnit. A všimnout si, jestli v nás ještě přebývají nějaké příběhy. A rozhodnout se je odložit stranou. Nyní přejdeme pozorností do oblasti našeho srdce a vnímejme, co se vyskytuje tady. Můžeme najít způsob, jak tuto oblast uvolnit. Nechat, aby se otevřela. Sama od sebe. Jen tím, že s ní jsme v laskavé pozornosti. A s tím nám pomůže také náš dech, který prochází celým naším tělem. Ať už si ho zrovna všímáme kdekoliv. A můžeme si všimnout, že prochází naším trupem, včetně oblasti srdce. A tím nám ji ještě pomáhá uvolnit, otevřít, naladit se na hlubší laskavost k sobě samým a k celému životu. Může to být takový pocit, jak kdybychom chtěli otevřít své tělo v uvolněnosti, v umožňování.
umožňování jakékoliv zkušenosti. Nejen těch příjemných, ale můžeme umožnit i nepříjemné pocity, pokud se nějaké objevují. Ať už ve formě nějakého fyzického stažení v těle, nebo spíše na mentální či emoční úrovni, tak to všechno můžeme umožnit a více se do toho uvolnit. A tak dýcháme v jemnosti zcela přirozeně, tak jak se dech přirozeně objevuje. A jen skrze záměr v našem vědomí necháváme naše tělo uvolnit a naše srdce otevřít a pojmout jakoukoliv zkušenost. Dovolit všemu, aby to bylo. Opět není tu žádný cíl. Není třeba vyvíjet žádnou snahu. Spíše si tuto přítomnost užívat. Jakkoliv je to pro vás zrovna možné. A vychutnávat si to, že můžeme si teď dělat čas pro sebe, pro náš vnitřní rozkvět. Je to krok sebelaskavosti, sebelásky, která se poté může šířit i mezi ostatní. A tak se zkusme všichni naladit na užívání si přítomnosti. Pokud cítíte nějaké příjemné pocity ve svém těle, tak si je užijte, vychutnejte. Dovolte si to. Ať už jsou velmi jemné, nebo třeba i intenzivnější prožitky příjemna, které může evokovat právě náš dech, celistvý dech do celého trupu. Kombinaci s naší celkovou otevřeností, uvolněností. Pokud by vám pomohla určitá mantra, nějaké slovo, které si v duchu pronést a které by podpořilo ve vás dobrý pocit, tak tento impuls klidně následujte. Co je to, co by vaše srdce právě teď chtělo slyšet? Nebo co by chtělo vyslovit? A ještě jen setrvejme v přítomnosti a umožňujme našemu dechu, ať nás vede k příjemným pocitům a jejich užívání si.
Kdykoliv by naše mysl utekla někam pryč, je to naprosto v pořádku. Zachovejme k ní laskavý přístup a přiveďme ji v klidu zpátky. Nemusíme si nic představovat. Buďme s fyzickými prožitky teď a tady. A pojďme pustit jakoukoliv případnou snahu o to, aby něco bylo jinak. Pojďme se vzdát úsilí, které se snaží vytvořit něco, co tu není. Vzdejme se čehokoliv, co by nám bránilo si čistě vychutnávat přítomnost s čímkoliv, co je přítomno. Každým takovým puštěním touhy, aby se něco změnilo. S každým puštěním lpění na nějaké představě, jak by něco mělo být, se dostavuje úleva. Dostavuje se pocit štěstí. Je to čisté štěstí dovolit si se více odevzdat. Tak pojďme zahodit jakékoliv cíle, snahu o nějaký výsledek nebo jakékoliv kritické myšlenky. A ještě více se uvolněme. Pokud se ve vás objevuje pocit, ať už třeba drobné spokojenosti, nebo i výraznější pocit štěstí, tak se klidně zaměřte na něj. Klidně mu věnujte svoji pozornost. Vnímejte, jaký vlastně je tento pocit a užívejte si ho. A pokud přítomný není, tak jen pokračujte v dýchání ve svém těle, přítomnosti. To je celé. Někdy může být příjemné i vnímat takový pocit klidu, který by se dal označit za spíše neutrální pocit. Ale když se s ním doopravdy spojíme,
tak i v něm můžeme najít velký požitek. Takový pocit, že se nic moc neděje a vlastně je všechno v pořádku. Všechno je fajn. A nepřemýšlejme o našich pocitech nějak na úrovni mysli, jen prožívejme jako zkušenost cokoliv, co nám tento moment přináší a cokoliv, co přinesou ty další momenty. A kdykoliv byste spozorovali přemýšlení nebo jakoukoliv snahu, aby se něco změnilo, zkuste zaměřit pozornost na celé své tělo a více ho uvolnit, včetně oblasti hlavy, kde se může někdy tvořit tenze. Obzvláště v tom případě, že se právě snažíme o něco. Tak často je to v hlavě, kde se objeví napětí. Tak vždycky jen uvolněte celý svůj systém. Klidně se usmějte a vraťte se jen k dýchání a vychutnávání. A nechte svůj dech, ať si dýchá jakýmkoliv tempem, jakoukoliv intenzitou. Pojďte mu dovolit, aby byl přesně takový, jaký je. Pojďte pustit jakoukoliv snahu ho nějak ovlivňovat. A nechte se jim vést. Nechte se jim dýchat. Dovolme všemu naprosto volný průběh.
Užijme si ještě v posledních 2 až 3 minutách meditace úplné povolení ještě i spodnějších proudů potřeby něco kontrolovat a měnit. Pojďme se ještě více odevzdat přítomnému prožitku. A pozvolna se skrze všímavost k našemu dechu a celému tělu můžeme vracet ale kdo chce, tak je zván k tomu si klidně svůj vnitřní stav ponechat, nijak ho nepřerušovat. A pojďme, kdo chce končit, zanechat jakékoliv oficiální praxe a postupně se i rozkoukat po místnosti a ještě se setkat v našem virtuálním kruhu. Děkuju vám moc za možnost společně pobýt v tichu. Aha. Kdybyste někdo měl cokoliv na srdci, co byste chtěli napsat, nebo na co se zeptat, tak jste k tomu vítáni. Případně, jestli se už budete odpojovat, tak vám přeji krásný večer a krásný celý zbytek dne a všechny dny. Já se tak ještě naladím na to, jestli tady 1, 2, 3 věty a takový závěr dodat, ale spíš bych nechal vás klidně, jestli něco máte. Jo, ahoj Lení, super, jsem rád, že jsi tady, že jsi tady byla. A Dášo taky, krásný. Paráda. Ta věta, která mi teď naskakuje, je vlastně velký uvědomění mého posledního roku a půl meditování. A je to tak jednoduchá věc. A to je to, že pokud meditace dělá svoji práci, to znamená, pokud na to jdeme správně, by se dalo říct, tak se zlepšuje kvalita našeho života. Takže pokud třeba dlouhodobě meditujete a kvalita vašeho života se tím nezlepšuje, tak je možná
Na čase se zamyslet, jestli neskusit to nějak jinak. A co mi přijde, co objevuju, že mi jako vysoce navyšuje kvalitu života v rámci cesty meditace, tak je právě umožňování si přítomnost užívat. Takže nemít meditaci jako nějakou pouze praxi. Někdo to tak může mít, nějaký jenom odhodlanosti nebo nějakého dosahování nějakých hlubších stavů, ale vychutnávání si, užívání si, což pro mnoho lidí bude přirozený. Pro mě to tak nebylo dřív, takže to rád teď sdílím a předávám, jak moc si můžeme vychutnat jenom to, že jsme, bez toho, abychom potřebovali něco jiného k tomu, něco dalšího k tomu, nějaký objekt, nějaký předmět, nějaký film, nějakou zábavu, něco. Prostě jenom si sednout do ticha a vychutnávat si to. To je celý. Tak jo. Děkuju všem. Tohle byl teď minimálně na nějakou dobu, uvidím, a poslední otevřený večer, kam jsem zval i lidi mimo naší skupinu Cesty čisté mysli. A vzhledem k tomu, že příští týden už začíná 3 týdenní kurz meditace, tak se budu věnovat převážně jemu a tyto meditace nechám jenom pro naší skupinu. Takže pokud nejste v naší skupině Cesty čisté mysli a chcete každé úterý meditovat s námi, tak jste zváni se přidat. A jinak uvidím třeba v budoucnu. A zase to budeme dělat tímto otevřeným formátem. Uvidíme. Přeji vám všem krásný večer, mějte se úplně božsky a na viděnou zase někdy příště. Ahoj.